Dobrý den, pane. Dobrý den. Já tady vidím zrovna nějakou rekvizitku, co pak to je? Ano, to je speciální rekvizita z filmu Sedm hladových. Ano, to jsme viděli, ale tak to byl docela povedený film. Ano, ano. Já bych čekal, že to máte někde pořádně pečlivě schováno. Já vím, je to taková perlička stříbrného plátna. Ano. A my bychom ji i schovali, jenže ona je, jak odborně říkáme my, archiváři, s prominutím velká jako krána. Ano, takže... Dobře, k čemu to sloužilo, tohleto zařízení? No, při natáčení tohoto známého snímku z prostředí odtuž zařízení. To si pamatujeme. Vznikl tenkrát takový zajímavý požadavek. Totiž tlouštíci, kteří ve filmu hráli, museli cvičit. Ano. Ale nesměli zhubnout. Je takhle. No. A tak dostali rekvizitáři za úkol sestrojit tento speciální samohybný rotoped. Jo. Na něm můžete cvičit celé hodiny, ano, a nevydáte téměř žádnou energii. On je totiž opatřený speciálním elektromotorem, aha, z automatické pračky, a to sovětské výroby. Sovětská? Ano, Krásnaja zvězda model Cyklotron. Jo, to vymyslel Viktor Stokurev a Andrej Serevěte. Ano, samozřejmě. Já to schválně pustím. Ano. A uvidíte, že vlastně ten rotoped nám tady začne samohybně takhle. Žiž, no jo. A cvičenec tedy ho... To je úžasné, ono to samošlapé za vás. Dokonce to mělo tady pultík na bůček a tlačenku. Ježiš, to je geniální. A můžu si to vyzkoušet? Ale jo, tak já to ale napřed vypnu. Vypněte to, aby mi to... Samozřejmě, ono je to poměrně si... silný elektromotor. Ano, už to jede. Ano, já myslím, že teď nám to funguje. No ale... Počkejte, a ono to šlape i dozadu. Funguje. Proč to šlape dozadu? Proč by to šlapalo, to nešlape dopředu? Jo, už to šlape dopředu. No vidíte, já říkám, že to šlape dopředu, že je to dobře, ne? Já vím, ale před chvilkou to šlapalo dozadu samo od sebe. Ale neříkejte, to není možný. Teď to přestalo. No, tak proč? To jsem to přepnul. Ne, už zase dozadu. Dozadu? Jo, to je předpírka. Já to musím, jsem to zapomněl přepnout. A je tady vedro teda docela. Mně není vedro. No vám ne, vy na tom nešlapete, že jo? Já teda taky nemám to šlape, ale nějak to hřeje celý. To nepovídejte, abyste byl první teda. No tak jsem průkopník, no tady asi 70 stupňů. Jo, ale teď mě napadáte vyvářka, no jo. Já to vždycky zapomenu přepnout. No, ale to je zajímavý, no. Co tam máte ještě za programy, o kterých nevím? No, myslím, že už nic, teď přece ta barevná předpírka už tam není, tak já nevím. Barevná předpírka na co? No to jenom, kdyby v tom měli náhodou hrát herci z různých národnostních menšin, ale v roce 98 to Petr Uhl osobně přijel vymontovat, to už tam není, to já vím, že to... Dobře. No ale... No teď jste to přepnul teda do hezký polohy. Já se snažím odblokovat to. Ne, už to nejde dozadu, už to jenom dopředu, no, a furt to zrychluje, ale... To není možný. Pane inženýre, to si děláte prdel. Ne, na tyhle otáčky to nemůže fungovat. No to nemůže, já to taky tady už... Prosím vás, dělejte s tím něco. Jo, víte co, to je totiž odstřeďování na 12 otáček. To si děláte ale prdel. Ale to je zajímavý problém. Víte co, počkejte tady, já se dojdu někoho zeptat. Jak tady mám počkat, mě to umlátí mýma kolenama, vole. Pane inženýre!